To je šup. Poďte chlapcové, poďte, zase mi niekto spadlo. Všetko na dieru. Tak ako bolo povedané. Primery na weby budú guardiany. No a ty škorpici musí warpit z checkpointu, aby ste neskončili niekde bokem. Jo, teraz hneď warpite škorpiky, kým skanú na Siginku. OK. Na Siginka nebo Siginka? Nebuďte guardiany. Siginka. Legion nebo spíš DPS? DPS. Alebo pardon, Society Legion. Jaký guardian je priorita? Je tam target? Society ich zatiaľ. Môžeme dať DPS-ko na Fairdight Oni. Jamet. Som jamnutý od Kermita a Crystal Steel. Treba ich zrušiť. Ja nedám keb na túhle vzdálenosť. Nie, ja som jamovaný. Ne, Kate mi budú. No, tak ja som bez... Potrebujem tú elektrárnu, když tak sem dotlačte. Letím. OK. Webujte, ako som povedal, guardiany už sú ďaleko, čo? Nakoľko keď môžete webovať guardiany, tak webujte guardiany, keď nie, tak lega, sosacie. Chceme zrušiť Jamie. Další proskok hlavně na druhé straně, aby nám se neskočil nějaký dread, to by byl takový nemilý při nejlepším. Druhá strana čistá. Ondro, na kolik letíš tou elektrárnou? Na mě, na 0 leďte. Na 0 musím okay. Na Siginka. Ondro si ho warpe? Siginka. Cože? Si ho warpe Ondro s tým nidom? Ste dostali s tým dreadom? Ne. Dreada neberám. A ešte nie? OK, dobre. Stále ten Fairdight O'Neill skúste a neutujte tie lega, čo dopadli na Siginku. Kermit, Pendal treba zrušiť. Do koho jdou DPS-ko? Nevidím nikoho s broadcastama. Umírá Krchov chcípne. Krchové broadcasty. Koho neutujem? Splinujte neuty na lega. Switchneme na primerku, pôjdeme do Tengu. Crystal Steel Tengu je primary. Sigi, ako sa na to s kapom držíš? Ja, oni mě neutujou. OK, padol nám niekto zatiaľ? Alebo nemajú DPS-ko? Ne, nepadl. Bumpujte Crystal Steel Tengu od diery. Tiše, nechte mluvit v síčko, kurva. Jsem tady s elektrárnou, komu mám double ten? Já jsem prdeli a ty vole se do ní tý poslední elektrárny dostanu. Ale... Já mám jednu v káře, dones si něco, z čeho můžeš přesednout. Jasně. Si tady. Crystal Steel je primary Tengu. Dovarpíme toho Dreada, chceme sa ich blabovať alebo nie? Potřebuju s někým chain. Hned to bude, vydrž, teď si ho dej z Aratru. Já už mám ty lega na sobě, nakrásně. Asi refitnu na cap. Koľko ťa sasajú, Siginek? Asi 6 alebo? Subliku, dávej cap. Dávám. No musíš blíž, já jsem na 9 kráků. Jo, jdu k tobě. Ale nemám tam vedlo, sorry. Nebroadcastujte ten armor, když do vás jdou 2 lidi. Okay. A když zase jsem lepší než vůbec, takže... Jena... Nie. Elektrárna suchá, vysáli mě. Pohodě, klídek. Jo. Skúste teraz tie... Má niekto tu bojovú armu? Prosím vás, má niekto tu bojovú armu? To by sa celkom zišla, tak je to asi nedáme. Dnes armu Navy. Je, no je to kapres bojová. Rozhažte jim ty neuty, 2 balgorní, Bambit a Cácora. Rozhažte jim to na ty legat nějak, rovnoměrně na každý legat. Ty když to máš tak plný, že se z tebe nedá fitovat prostě. Nedá. Jo, tak počkej. Mám letět pro tu armu, bojovou, arma Navy? Mála mám vysátýho. Potrebujeme tie Armagedony, army potrebujeme obyčajné na ten range neutov, aby sme mohli sesať tieto. Teď už by to mělo být. A navíc já mám přímo toho Guardiana už na Dobre. Check. Všetci počujte Tengu Crystal Steel a vypnite škorpiky aj Tengu tieto Jammy na chvíľku. Prekúsime sa ho teraz, všetci si vypnite a loknite si Guardiany. Škorpíci,
5, 4, 3, 2. Zapnete naraz Jammy na všetky Guardiany, hej? Jammery. 5, 4, 3, 2, 1. Jammy na Guardiany teraz. Poďme všetci na Crystal Steel. Sublimátor potřebuji kapnout. Rozinka. Rozinka, jo? Jo. Máš broadcast? Ty už drony si stáhněte, jinak po ně přijdete. Dal jsem ti tam otočku kepu do startu na sublíka. Tožte si 2 mezi sebou a zbyli 4 rozhoďte. Zkuste jamovať tie Guardiany, no. Domluvte se nějak k těm bálům, každý dávejte jednomu bálovi permanentně 1 kart. Dávám. Jinak z těch bálů si refitněte na 2 ty upíry. V kargu je jich ještě pár. V káře. OK, všetci approachujte Guardian Ania Shardany a Jammery vypnite si tieto, vypnite si ECMK a zapnete ich, ja vám poviem, hej. Všetci approachujte, neagresujte Aniu. Je broadcastnutý, ale neagresujte ho zatiaľ, iba ho approachujte. Môžete ho zabojovať. Já ho vidím, teď. Approachujte ho, Jammy vypnite. O 10 sekúnd skúsime jamovať Guardiany a skúsime ho prebiť. Ania Shardany. OK. 5, 4, 3. Jammy na Guardiany teraz a poďme do Ania Shardany. Dobre, poďme, ďalej. Už ze mě zhodili všechny nauty, asi jim došlo, že to... Ne. Takhle většinou se koukám, jsou jako vysátý většinou. A počujte dieru. Webujte lode všetky. Čo sú mimo diery, myslím. Oni approachujú dieru. Takže toho, napríklad toho Anaka Hasen. Jak se jmenuje to malý vidle? Jak se to jmenuje? Vigilant. Skúste zabojovať všetko, čo nie je pri diere. Letím. Zmeníme primárku na Ania Shardany. Sorry, to je primárka. Tak Anaka Hansen je ďalšia primárka. Udvar, tečete do skapu. Jo, jsem skoro plný, pohoda. Vypnite Jammy. Approachujte Nishon Legion. A skúste zabojovať teraz, ale prosím vás, nestrieľajte do neho. To je jejich bubla na té díře. Jo, to jde o teraz. Ten je ďaleko, OK, nevermind. Do koho pôjdem? Tá maka docela, no už asi chytli. Dobre, skúste zacyklovať teraz na Legiony. Teraz, sorry, na Guardiany. Už ho chytli. Cikine, nechceš letět k díře? Bumpujte toho Anaka Hansen. Anaka Hansen, bumpujte ho späť od diery. Já asi jsem primárka teď pro ně. Tak broadcast. Mě si zajímalo, jestli ty naše Jammy někoho jamujou, ať víme, jestli to vůbec chytají. No, třeba tenku přes nějakého Guardiana a tak. Tenku jde dole. A Crystal Steel mimo dieru, no. Skúste toho Crystal Steel teraz. Crystal Steel, approachujte všetci Crystal Steel. Všetci do Crystal Steel otočte tie Jammy, prosím vás, na Guardiany. Vypnite ich. Všetci ich vypnite, prosím vás. Povedzte, keď máte vypnuté Jammy. Mám. OK, 3, 2, 1. Jamujte Guardiany teraz. DPS primárka je? Crystal Steel Tengu. Možno je viacej DPS-ka. Sigi, navarpíme sem toho Dreada, nemáme DPS-ku, aby sme ich prebili. To ne, to by bylo moc. OK, toho Clank Guardian, prosím vás, nebujte ho. Jammy prostě na Guardiany neuty. Všichni Balgorni vyserte se na ty lega. Mobile depot. Clank Guardian, prosím vás, odbumpujte ho od diery.
Mají Guardian 7. Sigi, môžeš prosím ťa zatočiť jeden, prosím? Nemůžu, seš daleko. Mají 7 Guardianů, každý Balgorn má 7 neudů, takže posaďte na Guardiana 1 neud. Primárka je Klunk. Skúste teraz tieto ECMK na Guardiany. Depot. Oni převarpovávají. Stavujou se. Depot. Když jsme potřebovali tady na díře. Pivka, máš tu bublu ešte stále? Tak ju vyhoď, prosím ťa teraz už. Zapni bublu. OK, tak to nič. Primárka je ten Klunk, C1U. Depot dole. Nevadí, druhou bublu, nemáme ani jednu. Mám bublu v káře. OK. Vypnite si Jamie teraz. Dojděte si ke káře. O 15 sekúnd bude cyklus, hej? Všetci poďte na Guardian Cung. Nedžemujte ten Guardian Cung. Nedžemujte Guardian Cung, ale ostatné. Zalokujte si všetky ostatné Guardiany, okrem Cunka. Jamie, prosím vás, otočte ho prosím o 5, 4, 3, 2, 1. Jamujte ostatné Guardiany, poďme všetci do C1. Bambide, seš daleko, 63 ode mě. Já jsem jamlej zrovna do prdele. Seš daleko, Bambida, tam můžeš. Jestli můžete Guardiani rychle refitnout. Nemůžu. A stahaj pěkně od káry. Bambide. 63 seed, 57 limit, 55. Mac Bambit, 53. Pojďme ten Cung, prosím. Môže niekto ešte... Nejaké DPS-ko potrebujeme. Cung skočil? Ne, Nie, do Cung? je tu. Nemůže odletět, mám na něm skremník. Jo, sorry. Někdo umřel? Já jsem umřel. No. Kto umrel? Ne, já jsem neumřel. Můžete mě někdo chytit? Nemůžu, seš daleko. Strážte si range, no. Oh shit. No to uměj, no. Žádný to je jediný, co můžu. Držte si range na káru, 60. Tak aspoň zkuste hnout s tím. No Bacha, nelídej daleko. Co tady ten Crystal Steel, ten není tady teďka daleko od nich. Bambitka 69. Jostia, počujte Crystal Steel. On je docela daleko. Pôjdeme na Crystal Steel. A máš o Bachary daleko, Bambida. A Mac Bambid je už taky mimo range, sakra. Potřebuji kap, kamone, sublíku. Teda sublíku, potřebuji kap. Jsem vyjamovaný. Approachujte Crystal Steel, prosím. Crystal Steel approach. Bambide, Nestor, Rozinka. Keď môžete niekto, tak do tých škorpiónov potrebujeme postupne ani sa džemovať, ale čo? Mě stále vypínají škorpiona jedna. ECCMko si normálně fitní z toho. Už tankuju, už jedu. Mám ECMko fitnutý, stále Tak si fitni druhý. Mě to tanku taky občas vypne. Přefitujte si to, fitně si tam druhý, lepší, když aspoň něco budete jamovat než vůbec nic. Já jamuji, jako od mě třeba jeden Všetci. cyklus mi dá a pak zase jsem v klidu. Crystal Steel je primári, Jamie skúste na tie Guardiany. Zkuste se stáhnout od nich spíš. Ať donutíme přijít k nám. Jo. Na ten Crystal Steel approach, ten je blízko Nida. Tam je ďaleko. Puvi, prosím ťa, stiahni sa aj na tú druhú stranu. Stáhněte si ty drony Unida, ty ogry, kdo to tu má venku. Gamon, prosím Ja? ťa, si teraz na nule na diere? Schovej to. Gamon. Aby jsme tady zrušili ty červený. Teoreticky by som to mohol teraz Gamon preskočiť raz za Balgornom a Na vrátiť sa. co? Ondro, No, bude mít sem, ďalej, dostaneš na ďalšie mě. dôvode. Pokud vytáhnou něco dalšího, tak mi dotáhne Breda, bude mi to spravedlnění. Pokud to dá kapitály aspoň. Ondro už vigilant. Ale nemám vzít teda smartkovací BSko? Ty jsou v pohodě. Bambit potrebujeme skôr DPS-ko nejaké veľké, alebo Jamie. Vindikátora. Máme už tady. Môžeš Vindikátor a Vardy potom na Petri. Nemám si ho. Andy, prosím ťa. Stále Andy, mě už bubla. neleď. Andy, prosím ťa, neleď ďalej. tam. Ale tak jedině to smartkovací. Však to vypni, já tě repnu. Sigy chytneš nebo ne? Koho mě? Andy.
Když si podcastneš. Já jsem tady dopad, víš. Ale já nechytám na dopad. Já vím, Chytě to dvě, poslat nějaký slyšíme na Išu. Na mlatě. Vem normálně zavírací armu další nauty na ty Guardiany. Bude mít dost. Jo. Slyšíme na Išu. Tengu. To skočil teraz. To byla ona, ta Išu. Ne, něco skočilo Ne, pryč. Čo tu je? Proč podcastuješ o armoru, když do tebe ani nejdou? No po mně. No úplně se ptal, ať si broadcastnu, já jsem se jen ptal, jestli jsem dost blízko nebo daleko. Celá flíta jde po mně. Tak. A jsem? Jseš dost blízko, 57 ode mě. Dobře, to jsem chtěl, děkuji. Ako si myslím, že je odred, aby sme mohli do Arpicidy, ako to je nič proti ničomu, však je viacej proste. Ne, počkal bych ještě. OK. Chvíli, počkáme než dorazí Fear Commander. Ale já můžu teoreticky přivápit s nějakou tou neutovací armou nebo něčím, jestli chcete. To by nebylo barný, no. Nějaký ty army dotáhnout. Crystal Steel, všetci approach Crystal Steel, zavubujte ho. Co to skáče tady? Ale já dolítnu taky pro jednu tu armu. Crystal Steel weby, prosím. Prostě je vysusném. Plně. Ještě na jednu kaprisi jedna bojová. Máme Radeštáka u nich nebo ne, hoši? Máme Hermínu u nich. Mají tam něco? Tam je čisto, tady je čisto u díry. No byly dva proskoky, takže buď skočilo něco k ním, nebo od nich sem. Tak jestli přeskočil nějaký jeden, tak to si nevšimneš, viď. Kto momentálne je na gride, potrebujeme Jammy, tieto amarské, alebo DPS-ko potom na Petrienko. My bohužel můžu jedně ty neuty, no, vzít. Hlavně si držte tu vzdálenost, 750. Píká jak dlouho ještě? Tak řekni. Když tak to ohřej. Okrem Guardianov je ten Crystal Steel posledný mimo diery, takže toho musíme zavebovaného stále, hej. Crystal Steel. No, Bambit. Je zavebovaný full. Stojí. Gamon, počúvajte, Gamon a tie ostatné BSK na diere, ste zavebovaní momentálne? Zastreamovaní? Dengu ide dole. Crystal Steel. O, mě zrovna jamli. Už ho drží. Keď ste v BSku a nie ste zavebovaní, tak sa rozbehnete na ten Crystal Steel a bumpujte ho diery. Crystal Steel. Žádné taky nejsou. Bumpujte ho prosím vás smerom k našmu nidovi. Stahujou se k díře. Kate CZ a tak ďalej. Gamon. Keď nie ste zavebovaní, bumpujte toho Crystal Steel. Tím jsou armu neutovací ještě. Jsem si docela špoknul Sigit, jo. Tady na díře jsou Chung, Guardian a Diara Legion. Mám jam. Kočili. To je 9. Z 8. Guardiana si dotáhli, pěkný. Gamon byl ten Chung. Já beru další BS konzultací. Gamon, zkus to prosím tě raz preskočiť potom. Teraz tu dieru. Já tam nezařve s tím balem. Nie je tam nič na druhé straně. On tam má toto, on tam nemá MVedlo, on tam má ABčko, mu bude dlouho trvat, než se proplazí. Na druhé straně, na druhé straně je teďko čisto. Neříkám, že to není sklouknutý. Měli tady hyenu, Chabacha měli vlastně tady hyenu. Po endym. Skočil jsem teda. OK, approachu dieru hneď. Poďte na ten Crystal Steel. Vyhodilo k díře. Jsem 9 od díry. OK, to sa doplazíš nějaká dám. Overhituj ABčko, keď tak. Ty vole, tu tady mají Legionu. Kde vzali? OK, myslím si, že je čas proste dovarpili tu ďalšie dva tieto Guardiany. Dáme to odreda, alebo nie? Ne, já bych je spíš zavřel. Niečo skočilo asi. Legion, Tengu, Crystal. Nikto na ňom nemá tieto teda fakci. Mají tady ruka, ten bude papírovej. Já jsem mal na něm weby. Jsem zpět s bálem, může ani někdo jiný. Dumpujou, Bacha začali dumpovat, jo? Ako to vyzerá s tým Bagornom na druhej strane? Je zpátky na diere? Zpátky, OK. Primárka bude... Můžete někdo dát nějaký broadcast?
Approachuj dieru do prdela ten... No. Takto, rozťahnite, kto má bubu? Zapnite bubu našu, má niekto bubu? Technický dotaz jsou druhové. Mám třetího... Ten Ruk. Oni... Zdrhají všichni. Ruk. Jo, zdrhnu. Sundejte toho Ruka. Skúste niekoho odmapovať, no to... Jo, mohli bychom je tady zavřít a rozmasakrovat. Ale ser na to. Ruka. Jede dolů. Faren. Ruka, mlč. Skočil. Poslouchej, co se říká. Guardian Faren jde dolů. Kurva, posloucháš vůbec, když někdo něco říká? Skočil. Hlavně omylem neskočte nikdo k ní moši, jo. Jo. Skočil. Jen odlítá od díry. Zdraví. Odskakuje. Jo. Vlastně. Je verč. Zalkujte to, čo to stalo. Legion. Napíše to a je půjde. Chytě to Tengu. Otevři bublu, jestli Spadl na 0. Ten přistál na 0. Já se zkusím vrátit s Hermínou, jo? Ne, v pohodě. Bylo to dobrý, jako cvičení to bylo super, kluci. Jo. Mali jste nějaké ztráty? Bambida jsme ztratili, myslím. Čerta. Jo. To se stane. Guardian, teda Bambit stratil si 2 lode, alebo iba jednu? 2. 2 audice. Musíte si prostě stražiť ten range na ty kapitálky. Kluci, nejjednodušší tady na to je prostě, to je z těch, to je to, co furt opakuje u Guados.